Dobrý den. Vítejte na oficiálním kanálu společnosti Binet. Dnes si ukážeme tisk formulářů v aplikaci řízení údržby. Po spuštění aplikace otevřeme evidenci zakázek podle stavu. Vybereme požadovanou zakázku a stiskneme tlačítko Formulář. Zobrazí se nám 3 typy formulářů. Výrobní příkaz, ten slouží pro zadání a realizaci práce. Další je zakázka, ta obsahuje informace o konkrétní zakázce. A poslední je požadavek na opravu sloužící k evidenci požadavků. Tyto formuláře jsou napojené na zakázku. Další formulář souvisí s hlášením závad a jedná se o protokol závady. Pro jeho zobrazení zvolíme požadovanou závadu a klikneme na formulář. Všechny formuláře je možné převést do formátu PDF a případně vytisknout. Další návody najdete na našem YouTube kanálu a webových stránkách.